Ahoj, já jsem Kstro, vítám vás u dalšího videa. Objevil se nám v obchodě stroj Badger. Přesně řečeno, objevily se nám bedny na stroj Badger. V obchodě jsou tři druhy bedniček, jedna bednička myslím 7 dolarů, 9 bedniček 50 dolarů a jedna plus jedna bednička za 6 dolarů, ta je možná koupit pouze jednorázově. Drop chance na tento stroj je 3,5 Padne vám k tomu ještě hodně boostrů. Já jsem bedny zkoušel, samozřejmě e, mi z toho hovno vypadlo, takže jako kvalitně investovaný peníze si troufám říct. No, každopádně e, hrál jsem, hrál jsem badgera už tady je u jeho v nepřátelském týmu. Je to mašina, je to fakt mašina. E, každopádně e, Blaze tady hrál. E, a naproti v, v, v Blaze nepřátelském týmu hrál Janomet, což je tady náš ná, náš hero, hero of the Day, právě s Badgerem, který měl teda štěstí. Psal jsem se s ním, říkal, že mu padla na, padl tento stroj na sedmou bednu. Něco k tomu stroji, je to desítkový britský TD, Collectible, možnost prodeje tisíce Goldů. Dostanete k tomu tadyhle kamufláž, ceněný pán, nebo jak se to jmenuje. Esquire, to je anglicky, dostanete k tomu tady ten attachment, ten tea time a tady tu radlici. A je to fakt mašina. Má to dělo, vlastně je to podobné dělo, co má shitbarna, akorát to není zásobník, je to jednoranka, reload 8 sekund, DPM 3400, něco takového. Velmi slušná pene, 10 stupňů deprese. V pancíře velmi slušný, tady na vrchním plátu se pohybuje kolem 300 mm. Tadyhle, jak je na té kamufláži, ten bílej pruh uprostřed, tak tady ta vana, tady jde probít kolem 250 Pokud použijete depresy, tak těch 10 stupňů, tak tady se pohybuje kolem 500 mm. Takže to je fakt mašina, jde hodně špatně zničit. Je docela pohyblivé, jezdí 30, ale pomalu se otáčí, to znamená, ho můžete velmi snadno zničit pomocí metka, že se prostě obtočíte. Nebo přes pás, ale má docela velký odměr do stran, to znamená, že i, i, i když je treklej, má docela velký rozsah, kam může střílet. Um, tohle to byla Janometova první bitva, slovy první bitva, a je to, bude to perfektní ukázka právě uh, využití tohohle tanku. Prostě do téhle pozice se chcete dostat. Uh, je to teda na mapě doli, uh, tři, 3 teda v bitvě, což je docela pěkný. Uh, Janomet se tady teda rozhodl frčet, frčet na mit. A uh, protože máte depresi, takže krásně sklopíte přes ten uh, midovej tady ridgeline, přes ten horizont. No a uvidíme co tady uh, Janome dokáže, dokáže vykouzlit. Tak uh, jeho četař v pademce, tady už se, zač začíná se sesekávat nepřátelský tým za A tady se právě, to je myslím blazey, takže Janome tam hnedka jednu vyslal. A bude tady operovat na tom midu. Takže tady začne párat E100. tenhle tento stroj má 370 pene na APC, to znamená, že není absolutně žádný problém tady stříle do té e stovky. Dá si z ní jehelníček s adrenalinem to nabít. Kolik, kolik, tam bylo? 6,5 sekundy, něco takového. Tady, tady se pak dostáváme už k nějakým hodnotám kolem 4500 dpm. -ka. ne, tak to nebyl Badger tam vzadu. Blazy, Blazy je tady. Tohle to je Blazy. Vidíte, jak to se strašně špatně probít. Ovšem goldama, který mají 370, tak to jde probít e, ze předu, takhle i do té superstruktury vlastně vedle toho děla, e, Proto je dobrý fakt si hledat pozice, kde můžete využít tě, to 10% de, to sklopení děla, nebo 10 stupňový, protože tam pak samozřejmě exponenciálně narůstá efektivita pancíře. E50 tady. Nevím, co jsem myslela. Dala jenom teda jednu jeden side hit, ale jakož ten dostroj má 2000, 2000 hp HPček, 2000 HPček. Tak není vůbec problém. Ještě dvě věci k tomuto dělu. Tohle dělo docela má velký kruh za pohybu, docela dost se rozměřuje, ale když doměříte, a jim tam je fakt kratinký, S vybavením se, je to nějak něco málo přes 3 sekundy z plného kruhu tak je to děl fakt mega přesný. Když si necháte doměřit, tak opravdu budete trefovat nesmysly. A že tady Janomet fakt jenom farmí na midu, nikdo ho tady nemůže moc ohrozit, protože on tady ukazuje tak strašně malý místo, který je navíc tak silně opanceřovaný, že je tady úplně v suchu. Je tady Janomet páře ty heviny, teďka toho, toho legionářského mauze, estovka do vany není vůbec problém, prostě bez, úplně v pohodě. Ty AP mají myslím 280 nebo 290 mm pene, takže po většinu není potřeba ani goldit, samozřejmě ty goly vám pomůžou k tomu mít jenom pěkný čísla. No a teda jenom je tu v tým tady dost zdecimoval, tady právě nepřátelský tým, no a zbývá už tady jenom Shitbarna, nepřátelský Badger, což znamená v mimochodem Jezevec a ten mouse, takže tady Janomet je zajízdy, jízdy, vykříšníková rána do střechy No tady teďka Badger proti Badgerovi. Nemácky Badger neumí probít, jenom na být goldy, nebojí se toho, střílí. Tento ten tank, ačkoliv to je collectible, to znamená modře označený tank, není to prémiák, tak i tak má vysoký koeficient výdělků. Když jsem to hrál u Blazyho, podařilo se mi v ranked bitvách 7100 damage bitva, viděl jsem přes 180 000 hrubýho výdělku, což je jako fakt docela brutální a uh, tadyhle prostě jenom je jenom dokončovací práce v podobě té shitbarny, který tady jenom pošle ránu a končí tuhle tu bitvu s jedním killem. bitva měla 3,5 um, minuty a jenom je si na farmu krásných 7600 damage uh, MK High kalibr Spojenec Ocelová zeď, nevšiml jsem si přesně kolik ocinkal damage, co si můžeme ještě teoreticky rychle podívat ale bude to myslím docela dost kytneme se jako nakonec. konec. na single asi 3000 no tak to je pěkný. Měl být jednou, jednou a půlkrát mrtvý, ale pancíř mu dovolil. E, takže takhle efektivita střelby 18, 17, 17, jenom jedna rána mu nevyšla, takže tady je krásně vidět jenom to dělo, e, jak, je, jak, je, neskutečně výkonný. A, a co se týče kreditů, tak jo, 7600 damage, 174 000 hrubýho, to znamená, s tímhle strojem se dá normálně legit vydělávat a podstavě má podobný koeficient jako desítkové premiový Chieftain, který má hodně velký koeficient kreditu. Takže rozhodně mm, brutální. E, takže děkuji Janometovi, že mi poskytl tenhle ten replay, k, k, abych mohl udělat takhle video, protože já se na svém účtu aktuálně k tomuto tanku pravděpodobně nedostanu, protože nejsem ochoten investovat do šance tento stroj získat, stroj si koupím až bude normálně za goldy, pokud bude někdy za goldy nebo za peníze, to mi problém nedělá ale uh, třeba Blazy mu padl ten tak z první bedny a už jsem četl diskuze, kdy prostě frér koupil 30 beden nebo 27, 3 těch 9 a nepadlo mu to, takže je to prostě uh, je to prostě nákup šance na to, ten stroj získat což je prostě podle mě úplná blbost tak jo, takže toto je Badger, 10. Collectible britský stíhač tanků. Je to actual jako mašina. Takže pokud máte hluboko do kapsy, teda pokud nemáte hluboko do kapsy, tohle jsem chtěl říct. A můžete si dovolit riskovat v bednách, tak rozhodně go for it, protože tenhle stroj je opravdu broken. Tak jo doufám, že se vám tato bitva líbila, můžete mi dolů do komentářů napsat, co si myslíte o bednách, ale pravděpodobně na to máme všichni stejný názor, co si myslíte o tomto stroji a já se na vás asi budu těšit u další videa. ještě připomenu dole v popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde streamu teďka docela často, takže rozhodně dejte follow a někdy se tam na mě přijďte podívat, až budu live pokecáme, uvidíte, jak plebsky hraju a tak dále. Tak jo, ještě jednou díky za váš čas, mějte se moc pěkně a ještě jednou teda děkuji Janem Jetovi za super video a uvidíme se někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, zatím ahoj.